Čus. Tady čurím, počkat.cz. A dneska takový vlog, guys, menší takový večerní, máme 21:41, ano. Takže já jsem teď dlouho nenatáčel, protože já tady mám zánět v zubech, jako no, čistím se, to je jasný, no, ale já se běžel od trubku, jak jsem se praštil. No, tak jsem byl v Motole, no, a takovýhle věci, jak mě tam spravovali mi to, no, ale už jsem vyléčený, takže zítra bude nové intro, udělám let's play na Battlefield 4, takhle, GTA 5, Far Cry 3 a pak a za 10 odběratelů bude, když teď ještě dáte 10 odběratelů, tak bude vánoční speciálek. Protože kdo mi to odebere, tak komu prostě já vám to řeknu takhle, kdo to odebere, ať tam napíše své jméno a moc mu poděkuju, a jestli má kanál, tak ho taky za to budu odebírat. A tak vám moc děkuju, jestli mě budete odebírat. Takže zatím čus.